co se tady stalo? Buďte tady, všichni tady zůstanete, jo? Já moje ženy, říkají to je vaše žena, jo? Jo, já jsem mám, hej. Hej, stůjte! Zastavte se! Hej! Přestaň se! Přestaň se! Přestaň se! Přestaň se! To je. Tak to tak uděláme dechovku. Dělej. Ale ne, ona mě dechá.